Tak pojď. Jo, ať můžete nějak manipulovat. Manipulujte hlavně ale s věcma, ale nemanipulujte nikoho, jo. O to tady je tady ten idiot. Du. Tak hurá do toho. Doufám, že nikdo nebude akutně potřebovat ty paže, než je Fej udělá. Pravé, Ježíši Kriste, má odpáraný prsteníček levý nohy a palec levý nohy. Chlape, Kate má to oko, Kastamos má nos, nebo spíš nemá nos. Bimbo, prsteníček pravý nohy, Fej pravý oko. Vy jste banda mrzáků teda, ale co? To je nehorázný, hele. Je vidět, že jste veteráni. Je vidět, že vy jste v té kolonii už něco prožili. Tři lidi bez oka, to je výborný. Ké. A Bimbo, když už jsi... To dělá Fej. Ono to je vejš než tohle to, co? Ale prosím tě, udělej tady ty věci. Pak teprve můžeme řezat mechanoidy, jo? Hele. Ty kostky se vymykají kontrole. A to tempo moc neustupuje. Operace ale proběhly dobře, s tou mám radost. Moc léčiv nemáme, z toho radost nemám. Je někdo z vás nováčku dobrý, už to začíná, jo? Je někdo z vás nováčku dobrý s drogama? Jejich hlavní úkol byl jenom nosit věci a už se zase dostáváme do toho, kde bych jim dával jiný práce. Hele, ty už nemusíš kuchařit. Tak dělej drogu, no. Ono stejně teď není moc čeho temno věrovat, no. Udržujte ten nukleus a všechno bude fajn. Laumen tě doprovází, paráda. Víš co? Víš, co bychom upřímně měli udělat? Já myslím. Jde to nakliknout? Nemůžeme nakliknout, aby Nininka chodila s tebou. Okay. Protože aspoň bys jí držela v bezpečí. Teď jsem tady odklikával jednu a už tady je další. Kastamo si ty prevíte. Tohle je skutečný problém, ok? Tahle už je překliklá. Ok, tohle je skutečný problém. Varneš. Tyhle už jsou překliklí. Budeme potřebovat práci, která bude jenom uklizeč tady těch zasraných krychlí. Co je tohle? Ok, ta už je překliklá. Aspoň je nestaví uvnitř. Aspoň to vypadá, že je nechávají... Ši Kriste. Aspoň to vypadá, že je nechávají venku. Ok. Ok. Už jsem myslel, že to je další. To je jenom břidlicový kus kamene. Ale, tady někdo nedodělal svoji práci, fér. Ok, tady nám chybí jeden komponent, který nemáme. Kastamos ale se nefláká, Kastamos dělá, co musí dělat. Jo, počkat, já jsem myslel, že on se jenom dobí. Ježiš, jako odfrknul stranou. Já jsem myslel, že on se jenom dobí, on se nedobí, on je tam na maděru, on je tam na šrot. Scramblere, chlape, to se ti omlouvám, já jsem to neviděl. Ok, teď už tomu rozumím, proč byl na té konce dole převrácený. Bimbo, teď se z mě tady hroutil, v čem je problém, máš velký hlad. Co kdyby ses prostě šel najíst? Šikriste. Ok. Brzo budu vidět kosky ve svých snech, nebo spíš v nočních murách. Tohle byla gigantická chyba, ale co už. Hele, mimochodem, proč jsem sem nedal žlutý koberec? Ok. Mě jen tak napadá. Žlutý koberec jako nebyla možnost. Podlahy. Ako? Ne, takový pěkný žlutoučkej, co bys tam hodil, no. Kolik by nás stála podlaha ze zlata? Nějaký pěkný dlaždice, nějaký ale levnější. Nějaký, co jdou ze zlata. Pokud nějaký jdou ze zlata. Ok. Ok, tady se možná někam dostáváme. Ale... Oni nejdou zlatý dlaždice, já jsem myslel, že jo, hele.
OK. Natřít podlahu. Pomocí barviva. Ale. Tala ani nejde. OK. Nemáme barvovník. My žádný ne... To je bavlník, my žádný nepěstujeme, no. My máme trošku jiný priority. Kalo, ty z látky 5%. Proč to tady vůbec je? Proč to hnedka nezešrotíme, to nevím. OK, ještě jeden komponent. Customo se dělá, no. Jenom hnedka jsou použitý na něco jiného, no. Z pochopitelných důvodů. Tom Bertal dělá tu medicínu, dobře, to se mně líbí. Kolik máme neutramen? Kolik stojí jedna lékárnička neutramen? Jedno. OK, takže máme na 70 lékárniček. S čím se dokážeme vystačit? Těch bylinejch moc nemáme, hele. Co je tady? Bavlník. OK, takže podívejte. To je úplně jednoduchý. Tady nebude bavlník. Tady. Tady bude léčivý kořen, OK? Bavlník navíc máme tady. Kolik máme látky? To kdybych věděl. 173. To nejsou zas takový kvanta. Bob Bog. Od prasátek ti poslala zprávu. Chce se setkat, jo. Já s váma nechci vyjednávat. Stejně nám to zase klesne. Vy jste minus stovkový, to víš, že jo. To víš, že jo, ty zrůdo jedna. Hele, Nio. Jsou tady kvalitní jídla. Tak to má být. Už tady není kvalitní zeleninka, ze kterých bychom ty kvalitní jídla dělali, viď? Tak potom dělej ty chutný, no. Případně ty prostý. Dokud můžeš, tak vaříme. Cítím střední bolest. Debile. Implantovali jsme ti dvě protetické nohy, ruce. Samozřejmě, že to chvilku bude bolet. Lamana, jenom bys nemusel lozit po všem, víš? Hele, ta ocel je seriózně problém, co? Koukám. Ono také je problém, že ji ještě nemáme nanošenou, jo. Už má rezervovat. Ty máš plný inventář, Kate? A jak to? To spíš je proto, že to měl rezervovaný Lucík, viď? Koukám, ale... Rozpadly se nám nějak batohy, co? Hele, Bimbo, mám pro tebe nový úkol. Uděláš nám nový batušky, jo? Dej nám nějaký... Aspoň ty základní, protože tolik látky stejně nemáme, jo. Když bychom mohli udělat ty pokročilý, my jsme jich měli asi 9, nikdo se je nechtěl rozebrat, tak jsme je prodali, jo. Teď by se nám hodili. Ale udělej nám nějaký batohy, kde na to vezmeme látku, to nevím, no. Musíme ho počkat, až ji vypěstujeme. Nějaká se nám zrovna sklízí. Dobrý načasování. Lidožr... Z nedaleké oblasti se ti ozval Darby. Říká, že ho pronásleduje 48 lidožravých vlků lesních, jo. Velice tě prosí o poskytnutí bezpečí a nabízí ti, že se přidá ke tvé osadě. Darby je strýc kolonistky Vix. OK. Přidá se k tobě Darby. Nemohl sdělit více informací, neboť byl velice rozrušený. OK, Darby. Tak ať za to ale stojíš, jo? Ať za to stojíš, ty hulváte. Tak kde seš? Už jenom čekám, až se mě... Víte co, tak trošku miluju Darbyho. Počkej, tobě je 20. Vix je 64, OK. Zdravíčko, Darby. Za prvý, vypadáš jako já. Za druhý, jsi houžehnatej, neumíš pracovat, neumíš ošetřovat, neumíš vařit, ale umíš dobře střílet. Takhle padej. Jsem rád, že naše nově postavené střílničky budou okamžitě zase rošmocovaný na hadry. S
smečkou lidožrávek vlků, ale... Tak holdej život. Ježiši Kriste. Okej. Okay. Víš co, Darby, budu úplně upřímný, nevím, jestli tohle stíháš, chlape, jo? Protože nevypadá to, že seš ten nejrychlejší běžec pod sluncem. Můžeme ti jít naproti, ale k čemu to bude, to teda nevím. Můžeš doufat, že ti pomůžou ty střílny, ale opět. K čemu ti to bude, to teda nevím. Hele, jako být pronásledovaný. 48 vlkama, jo. Mně se to nikdy nestalo a nemyslím, že to bude relatable i pro vás. Ale musí to stát pěkně za hovno teda. Okej, okay, hele. Tady se mě hezky naskládejte a vyčkávejte Darbyho, jo. Vyčkávejte Darbyho příchod, bando. Jako takhle, pokud to přežijeme, bude masinko. 48 vlků v Rimworldu, to neulovíte jen tak, jo. 9. Ty nejseš Darby, ty seš Darbil. Oni nemůžou přes ten plot? Možná... Máš zájem o zlatou krychli, jo, Neo? Okay. Možná bysme jich za ten plot měli dát víc. Protože... Protože se ho nesnaží ani nějak rozkousat. Chlape, utíkej. Nevím, co jsi to chytnul za nápad, ale... Utíkej. Trotle. Okej, okay, Kate, pojď kupředu. A Kastamos a Fej s brokovnicema kupředu, okej? Okay? Ale buďte částečně bokem, nenechte se postřílet těma ostatníma. Darby. Jak ještě nejseš pokouzanej, to by mě teda zajímalo, hele. Ukousnou ti prdel vrzlo tímhle tempem. Jseš podchlazený, to jako chápu, jo, máš na sobě nějaký tričko. Okej. Okay. Už tam nějaký pokouzání na nožku, no. Čiši Kriste. Jako, já to chápu, no, já jako moc dobře vidím Darbyho situaci, ne, že ne? Ježiši Kriste. Okej. Okay. Může mi někdo logicky vysvětlit, proč je tisíckrát jednodušší se postarat o vlky, než o zatracený blbý pudly? Protože to je něco, co aktuálně absolutně nechápu. A prosím, pokud vám to nebude vadit, přál bych si, kdybychom přestali střílet do Darbyho, okej? Okay? Opět, chápu, že toho možná chci hodně, ale prosím. Oni mají skáry, co? Takže většina z nich bude zkažená, no. Tady snad všichni budou zkažený, ok. Jsou zkažený nebo ne? Protože já popravdě nevím. No, tak uvidíme, no. Tak je přeneseme a pokud po nich zdechneme... Ty vypadáš. Pokud po nich zdechneme, tak hold rip, no. Jo, takhle. Hele. Chlape. Jak se to stalo, to nevím. Je pravda, že ty jsi byl blízko s tou brokovnicí, no. Ale jak se to stalo, to nevím, ale měli bychom se tě o to postarat, hele. Varneš, ten si válí, Kate, ta si válí. Ukouslí levou nohu. Kastamos, ten si snad bude brzo válet. Darby, ten... Víte co? Na to, že ho pronásledovalo 48 vlků nebo kolik, tak... Tak to docela vyhrál. Tak ho zachraň, Kate, a dostaneš novou nožku, no. Tvůj debilní manžel se nech... Jo, pozor! Fer ho postřelila. Ferin výstřel těsně minul vlčici lesní a místo toho zranil Kastamosovu levou paži. Based? Moje nová oblíbená kolonistka, okej. Okay.
No, nevím, co budeme dělat s těma vlčkama, no. Hele, Kate. Bionická paže, no. To, jako my pro tebe nemáme bionickou, bohužel, no. My máme jenom tu... Já nevím, co to je zač, jenom tu nějakou protetickou, no. Implantujeme ti protetickou nohu, levá noha. Ty bionický jsou i pokročilý komponenty, a těch tolik nemáme. Tohle pek je na huby, protože Kate byla vždycky skvělá v tom, že kamkoliv rychle doběhla, jo. Jak seš na tom, chlape? Ale jo, válíš si, hele. Tak ho tam odnes. Kate, ty si pojď odpočinout. A hele, Vix ti nainstaluje novou nožku, jo, hele. Bude ti regulérně skvělé. I lomen tě jsem doprovozdil. Jenom to Vix nesmí zvorat, jo. Což se lehce řekne, ne, že ne. Ale ty předchozí tři na těch vězních se jim podařily, takže kdyby to zvorala na naší vlastní kolonistce, tak to by nebylo zrovna dobrý, jo? Jen tak mezi náma. Okej. Okay. Darby, co budeme dělat s tebou, chlape, to nevím. Ale vítej. už teďka miluju tvoji energii, chlape. Myslím, že sem zapadneš. Odmítáš dělat práce, co jsou tak trošku pod tebou based. Hele, víš co, můžeš být fabrikátor, můžeš být mašinista. Co já vím, no, můžeš být chovatel. Bav se. OK, je to tam. Ta bionická má účinnost 125 a protetická jenom 85. Bionická je lepší než základní lidská noha, protetická je značně horší. Co se dá dělat? Jako já nevím, co tenhle pitomec má pořád za problém. Zima. Vem si kabát. Vole. Já ještě nevím, co po mně chcete, lidi. Co to je, nějaký rukavičky? Kulový tam já, ne rukavičky. Toast. Přešoupni nám to, aby se to hezky chytlo. No. O co těžíme? Customus tam vždycky komponenty dělají, ale okamžitě zmizej. Fej, chvilku přestaň těžit, chvilku začni tahat, jo? Ke, trošku přiložte ruku k dílu, protože chceme mít tu ocel na skladě a tím můžeme začít využívat. Nějaký toxivaky tady máme, ale hele. Myslím, že ten bordel relativně dobře udržujeme vevnitř, teda. Já jsem ho onemocněl, to je paráda. Okamžitě ho pojď ošetřit, Vix. Jsem rád, že... Jsem rád, že dneska na programu bylo získat... Co děláš s Henrym, ty ichtyle? Že dneska na programu bylo získat alternativní zdroje energie. Nejenom, že jsme nezískali alternativní zdroje energie, ale taky jsme získali Darbyho a Darby okamžitě chcípnul, ok? A víte co? I tak na mě zanechal dojem. Tak ho přenes, ježiš, když ho nechceš pohřbít, tak ho dej sem, ať tam schni... Kam jsme dali Simona? Obsah nic. Kde je Simon? OK, kdo ví? Nejspíš někde tady skončil, co? Okay. To je absurdní, ale dejme tomu. Má to ošetření, kvalita ošetření 88%, ok. Ak snad se z něj nestane fašista. Kurák Darby. Příliš dobrá duše pro tenhle krutej svět.
Nevím, proč ten Lechtil dá štury, ale dobře. Ty ho neseš sem? Celá pointa je, že když bude nepohřbený, tak vy na mě budete držkovat, vy dementi. Chápeš? Není nastavené volné místo pro uskladnění. Co je tohlensto? Když to přemontuješ, přestane to na mě držkovat. Do malé oblasti udeří neobvykle velký počet blesků. Do mýho salátu udeří neobvykle velký počet čuráků. Můžeme, prosím. Já nechci, abys ho zkonzumoval, ty blbej ichtyle. Co je na tom tak těžkýho k pochopení? Ano, děkuju. Kam udeřují blesky? Kde se co děje? Kde se kdo hroutí? A psiák nebudí. No, hele, ženská, s tím se směř. To já nevím, co bych na to řekl, no. Všichni tady budete hold chvilku obstákovat. Budíček už nevedeme. Ne, vole, já se tady snažím 10 epizod osvětlovat a samozřejmě, že ten debilní blesk to práskne přímo do toho světla, který jsem tady tak pracně budoval. Ha, bože. Ona mě ta hra testuje, jo. Já se nedám, ale je to těžký, ne, že ne? Je to komplikovaný, bando. Okay. Je to komplikovaný, jo? Je to, co se tady snažím říct. Je to hodně komplikovaný. Můžete někdo odprásknout tu malou zrůdu, děkuju. No, bude co papat, jednoduchý. Hele, fakt absolutně netuším, co jsme udělali se Simonem. Nemám nejmenší šajnu, kde skončil. Tady to je autor Simon, no, ale tam není Simon. Myslel jsem, že jsme ho dávali sem. OK. Jestli ho někdo potom vyhrabal a nevšiml jsem si toho, kdo ví. OK, za chvilku budeš polucenej, Darby. Za chvilku budeš polucenej. Tak jsem rád, že jsme ten úkol přijali. Máme vlky, co ani nemůžeme sníst, což je v skutku výtečný. Rychlost výzkumu 93. Můžeme postavit víc těchto věcí? Proč jenom 93? Je tady špatná teplota. Je tady docela mizerná teplota, co? Koukám. Debilové. Prosím. OK. Můžeme ty věci nenechávat uprostřed těch dveří. Jde nám sem potom docela průván. OK. Minus 2. Hele. Tak to uděláme jednoduše. Kate, co když pozavíráme tady ty dveře? Takže ono to tady má vlastní topení. Nestačí to, viď? Hele, my budeme potřebovat fakt další boiler. My ho máme, on je vypnutý. Protože jsme ho neměli čím pohánět. Chudák Darby. Anděl nám sem spadl. Chtěl jsem říct ze slunce, ale myslím, že o tom tu andělé nepocházejí. OK. Uvnitř je 10 stupňů, jo. Ale to není ideální. Já chápu, že venku je minus 53. OK. Faktor rychlosti výzkumu, ale hnedka stoupá. Víte co, my budeme potřebovat ten blbej boiler. Opět. Jak ho budeme pohánět, to nevím, ale budeme ho potřebovat. Mimochodem, ten termostat celou dobu není napojený. Já ani nevím, k čemu to je, jo. Takhle chápu, nejsem úplně idiot, jo. Vím, k čemu jsou termostaty, ale nevím, k čemu je termostat v Rimworldu. Jsem rád, že nikdo nenosí tu blbou rejži, že nám tady hněje. To je fantastický. Máme na to 40 dní, takže možná schněje část tím tempem, jak konáme úkoly v Rimworldu. OK.
Počkej, vnitř je 6 stupňů, no ono to bude přeskakovat, no, protože ta teplota je tak nějak na hranici. Padej to postavit, Ichtyla. Potřebuješ na to komponenty nebo něco? Potřebuješ 3? Nemáme 3 komponenty, je ten problém. Okej. Okay. Hele, tak to uděláme jednoduše. Nechápu, proč topíme tady. Nechápu, proč tady topíme na dvakrát. Komu ještě můžeme odříznout topení? Okej. Okay. Co když budeme v bazénu topit jenom najednou? Co když budeme... OK. Co když v McDonaldu jedno tipneme? Kolik je v McDonaldu? Příjemných 21 stupňů. Zkusíme tipnout to malý topení. Tady topit nemusíme. No zdravíčko holka, hala. Se tě vycvičíme. Ty jsi samice, co? Okay. Čekal jsem, že kliknu párkrát. A je to. A je to. Spinkej si, kde chceš, vyber si nějaký místečko Darby, jo? Hele, může tam ale přinést ty věci. To protože tam není všechna ta ocel. Já jsem myslel, že to je kvůli tomu, že někde se nám povalují komponenty, co na to může vzít. Což tak ale nevypadá. Varneš, ty seš cvičitel, viď? Chovatel. OK. Chlapec se nám dobíjí teda. Plus 50 za den, takže se musí nabíjet 2 dny, no. To je docela taky nářez. Chybějí komponenty, no. Tak hele, komu ještě můžeme... Proč je tady topím dvakrát, to nevím. Ale už takhle tam máš jenom 8 stupňů. Tu. Hele. Vězně nemáme. Chcípneme tohle z toho. Hele. Tady to je garáž, OK? Tady může být o něco chladnějc. Tady můžeme trošku ubrat topení. Hele. Cintorio bude mít studenou koupelnu. Uvnitř má 17, upřímně bude mít o něco chladnějc, OK? Ne, všichni v naší kolonii si můžou dovolit 17, OK? Tady se držíme na nějakých 2 stupních, tady jsme minus na 35, OK. Cože jsme to vůbec zateplovali, tohle to? Tam prostě nestačí to topení, co? Hele, nacpali bychom... Nacpali bychom jedno dvojkový sem. OK, otázka. Nacpali bychom jedno dvojkový sem. Ono jim to snad nebude bránit v tom průchodu, jo, ale... Myslím, že takhle jsou relativně plný, jo, takže myslím, že teďka už ho pohánět jako dokážeme. Protože furt to skáče mezi těma 90 a 130, no. A rychlejší výzkum by nám neuškodil. Kate si povídala s Bimbem o vaření nyní. Rostomilý? Mezi tím, co Bimbo nese ten barel plný oven. Tombertovi hovna v tom barelu. Jako nelžeme si, jo. Tombert přispívá minimálně 40% celkovýho odpadu v kolonii. Darby, můžeš už být zkonzumovaný, prosím tě? Chudáku náš. Protože tady opruzuješ a kazí to náladu našim lidem. Okej. Okej, tady už má... No, heleme se, trošku to stoupá. No, budeš tady mít příjemných 20 stupníků. 133%. Okej. Maximum připojených na objekt 20. Máme 20. Takže tady už to víc nezrychlíme. Ale myslím, že ta lepší teplota hodně udělá. Jako postupuje to pomalu, ne? Že ne, no. Na druhou stranu zkoumá nukleární energie, jo.
Takže myslím, že divu moc bejt nemůže bejt. Chtělo by to víc těch bylinech. Je dobře, že hnedka zpracováváme, ale možná bychom si nějaký mohli nechat, ať máme bullshit medicínu pro... A kofej, s tím se musí smířit. Ať máme bullshit medicínu pro vězně a tak. Sena máme hodně, ale zároveň tady to je naše jediná plošinka se senem. Ďáblovo vlákno, rýže. Okay. Co je tohle? Brambory. Se mně líbí, jak Toast má absťák na krychly, mezi tím, co Fej má absťák na reální drogy. Musíš počkat, Toast, zrovna si s ní hraje Kastamos. Sotva vyšel z nemocnice a už si hraje s krychličkou, no. Ne, on je prostě nikdy sám od sebe studovat nebude. To je nehorázný. Tak uvidíme, no, co z maso bude z těch vlků. Snad nám z toho nebude špatně. Je to jediný, v co doufám. Du-du-du. Tu-tu. Okay. Můžu se podívat. Nukleární elektřina. Nukleární reaktor. 60 plastocel, 6x pokročilý komponent, 8x komponent, jo. Okay. Okay. To úplně nevím, kde se ženeme. Katatonie není dobrá. To budeme bez Fej na pěknou dobu zase. Je milovnice oceánu. Ok, Armine. Ok. A aspoň nemá nějaký psychopatický trait, jo? Aspoň z ní není pyromanka, jo? Ale cvičí tě někdo? Zatím ne, kašlou na tebe, viď? Podívej, Kastamos může být prioritnější chovat. Ne, Pinturio bude, jo, už to začíná, dáváme jim zase jiný práce. Ale vy můžete být chovatele, starejte se nám o ně. Snad, až se dostane Fej z katatonie. Kde je Fej? Okay. Netuším. Nemám nejmenší šajnu. Už jsem myslel, že nám zdrhla někam za tím oceánem. Já doufám, že až se probudí z té katatonie, tak bude bez závislosti. Cítíš střední bolest. Pitomče, měl jsi uříznutý obě hnáty. Samozřejmě, že cítíš střední bolest. Pokud je jenom střední, jak jsi na tom dobře. Pitomci. Ke. Škoda, že už tady nejsou místa na ty geotermální, no. Já jsem si říkal, jak bývali drahý. Ale čím víc koukám na to, kolik nás bude stát ta nukleární, tím víc si říkám, hele, zlatý geotermálky. Donesli jste tu plastocel, co byla tady. Okej. Okay. Fair, můžeš skenovat, dobře. Tomber, ty můžeš taky prioritně jít skenovat. Třeba vyskenujeme nějakou plastocel, hele. Pochybuju o tom. Protože ze všeho našeho skenování jsme našli jenom jedno políčko za celou naši historii. Ale dejme tomu. Kéž bychom si mohli zavolat Boni nějaké. Překvapivě máme nějaký zdroje na... Krista. Překvapivě máme nějaký zdroje na to tu plastocel koupit. Za co to nevím. Dejte si, víte co, dejte si rituál. Ale zdroje tam jsou. Můžeš... Proč je Darby jako jediný ještě nesežranej? Už mu zbývá jenom zbytek torsa.
Všechno ostatní je pohlcený. Doufám, že během toho rituálu Tombertovi nepřeskočí, jo? To bych úplně neuvítal. Protože bliká nám pěkně červeně teda, ne, že ne? Kde vůbec je? Ježíši Kriste. Toulá se a přemýšlí o krychli, jo. Okay. Nezapomenutelný rituál, dobře. Sand mu to trošku zvedne náladu, vyčerpaný, parej odpočívat. Mám velký hlad, padej žrát. Hraje si se zlatou krychlí. Padej žrát. Ono mu nemůžete přerušit to hraní si s krychlí. Ono to vždycky automaticky to naplánuje jako další činnost. Okay. Můžeš útočit, můžeš zachránovat, můžeš přenášet, no. Mít nějaký další přenášecí zvířata, kromě Enriqueho by nebylo. Ty konzumuješ nějaký poleno z hub? Okej, okay, ty divnej psíku. Mít nějaký přenášecí zvířata by nebylo od věci, no. Ach jo, bando, děkuju za pozornost. Příště snad nukleární generátor. Kde na něj seženeme věci, to netuším. Mějte se do té doby hezky. Pa, pa.